Dovolte, abych vám představil trekkingový batoh Osprey Ether AG70. Pojďme se teďka mrknout, v čem je právě tenhle bagel tak skvělej a proč byste si ho měli vzít na několika denní trek nebo na delší expediční cestu. Nebudu zastírat, že batohy značky Osprey jsou zrovna levné. Patří k tomu nejdražšímu, co se dá na trhu koupit. Ale pokud se podíváme blíže na to, jak jsou zpracovaný a jaký nabízejí vychytávky, brzy pochopíte, že do takového baglu se vyplatí investovat, protože vám vydrží roky a ty benefity, které přináší, jsou prostě nespochybnitelné. Pojďme se tedy na to mrknout. Spodní komora je opravdu docela velká, vejde se mi tam s přehledem třísezónní spacák a k tomu ještě nějaké jiné věci. Vstup do komory je IKK zipem, který má prodloužená táhla, takže se snadno ovládá i v rukavicích. Co na první pohled je na tomhle baglu vidět? Je tam hodně upínacích bodů a dalších prostorů, kam můžete umístit na batoh věci. Nejsou tam teda klasické nějaké přídavné kapsy, ale jsou tam prostory, kam se dá strčit třeba lahev s pitím, takováhle ta pružná boční kapsa, nebo se můžete dát srolovanou bundu a něco podobného. Další úchyty jsou na baglu, například na trekové hole, na cepín a můžete sem dát třeba karimatku, další pružná kapsa na jídlo, které potřebujete mít při ruce. Můžete sem dát stočenou bundu, mapu a další záležitosti. Co je ale na tomhle batohu mimořádně povedený, je zádový systém. Když se na ně podíváte, tak vidíte, že je udělaný z prodyšné síťoviny. Stejná síťovina je i na ramenních popruzích, které jsou bohatě polstrované, takže netlačí fakt ani při velkém zatížení. A dokonale se to odvětrává. Samozřejmě záda se dají velikostně nastavit a přizpůsobit. První, co mě na tom baglu překvapilo, když jsem se ho vzal na záda, že perfektně sedí a že vás doslova obepíná jako kleštěma. Když si dáte ten bederák a pořádně si to usadíte, tak cítíte, jako kdyby vás někdo obepnul a perfektně to drží. Jo? Dá se to skvěle vyladit na zádech, vůbec si to nehejbe, ani když tu 70-ku narvete a má to třeba 30 kg. Samozřejmostí, kromě bederáku, je prsní popruh, na tom je taky píšťalka a dokonalý nastavení velikosti dotažení. Takže za mě zádový systém jeden z nejlepších, který jsem kdy u batohu měl. Jo. Pravda, díky tomu, jak to má ještě ty vnitřní výstuhy, jo, ten batoh je opravdu hodně pevný, tak když jsem si to chtěl vyzkoušet a vzít si ho na víkendový trek v Alpách, kam jsme zvyklí nosit tak 40 batohy, tak jsem to nakonec vzdal, protože tenhle batoh je na takovýhle krátký akce docela velký. Protože se nedá se nějak zmenšit a opravdu je lepší ho nosit plnej než poloprázdnej, protože pak to nevypadá dobře a tak pěkně to nesedí. Zvnějšku, na co se ještě můžeme podívat, tak jsou vnější kapsy nahoře ve víku. Zase prostorná kapsa, kam můžete dát jídlo, oblečení, cokoliv, co potřebujete mít rychle po ruce. Tady v těch místech je taky integrovaná pláštěnka. A ze spodu, když otevřeme víko, to už teda nejsou vnější kapsy, ale vnitřní, najdeme takovouhle síťovanou kapsu, která se hodí zase na nějaký drobnosti, na mapu. A je tady i karabinka, třeba na klíče. Ještě abych nezapomněl, tady najdete vývod na camelback, který si můžete umístit do batohu, tam je na něm kapsa, vyvedete tady hadičku a tu si potom klidně můžete umístit třeba na ramenní popruh a
aby se vám někde nevyklala a měli jste ji přímo připravenou na pití. Další věci, které ještě stojí za povšimnutí zvnějšku batohu, jsou samozřejmě kapsy. Dvě kapsy na zip, které se nacházejí na vederním pásu a je to skvělá záležitost, kam si můžete dát třeba energetickou tyčinku, anebo peněženku, anebo třeba mobil. Zase prodloužený táhla, dají se ovládat skvěle i v rukavicích. Další skvělá věc u tohohle báglu je neuvěřitelná variabilita. Nejen, že si můžete nastavit pohodlně zádový systém, ale třeba, když chcete ten batoh opravdu trošku zmenšit, i když ty pevný záda vystužený nezmenšíte, můžete jednoduše odepnout vrchlík. Tady přeskama odepnete a vytvoříte si nové víko. Tady z té krycí légy, ze které se vytáhnou přesky. Jednoduše se to tam umístí. A hned je ten batoh trošku menší. Přijdete sice o tyhle ty kapsy, ale zmenšíte objem batohu, pokud nepotřebujete tolik věcí přenášet. Možná trošku mě mrzí, že z toho víka nejde vytvořit ledvinka, tak jako u jiných výrobců, nebo možná jsem na to ještě nepřišel, možná to jde, ale nevidím tady žádný popruh, takže asi nejde, ale jinak je to naprosto super. A další věc, která mě přesvědčila, že tenhle batoh má lidem co nabídnout, jsou tři vstupy. Samozřejmě spodní komora, horní vstup, ale pak je tady čelní, což oceníte, když se nechcete, máte v půlce batohu umístěny nějaké věci, nechcete horním vstupem tam líst, přehrabávat všechno, takže tady pod tou légou je ukrytý přední vstup, otevřete a jednoduše vstoupíte do batohu a vytáhnete si, co potřebujete. Není problém. Tohle je věc, která mi u některých jiných výrobců docela chybí a Osprey to u tohle modelu nabízí, takže možná další benefit a bod, který vás přesvědčí o tom, že tenhle batoh je opravdu super a vyplatí se do něj ty peníze investovat. No, tak to je asi všechno. Osprey Ether 70 AG.